Pepi. Hele, první mrkvička. Ale neví, co s tím má dělat. Betí. Co tomu říkáš? Papinkej, no. To bude boj, než se to naučí. Mňam, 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 mňam. To je dobrota. No to je dobrota. Chutná jí to. Bertí. No. Ne, tak plný. Ona úplně otvírá pusínku. Mňam, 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 mňam. To je dobrota, to je dobrota. No to je dobrota. Yeah. No jí to jde? Ham. Tak, počkej, až to vypnu, ještě vyfotím.